Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 6. dílu ze hry Kyrion. Minule jsme vylezli tady, což je jedno kolo, kde už jsme sice byli, ale naučili jsme se tam novou schopnost. Dvě vlastně jsme se včera, teda ty videa by měly vycházet den za sebou. Každopádně, když jsme velký, tak umíme bodáčky. A co je toto? Tohle furt neumíme vytáhnout, ale musíme se to někde naučit. Každopádně, tady to vypadá, že jdeme ven. Nebo to jenom vypadá. Vzpomínka, no vidíš, tak se podíváme na vzpomínku. Každopádně umíme ovládat mysl tabulátorem a kvéčkem potom takový bodáčky. Já jsem se nepodíval na popisek, takže si to musím ještě furt zjistit sám. Jak se to úplně přesně používá. Tak pane vědátor, naposledy jsme našli tady vajíčko. Vypadá to, že se tu stala strašná věc a asi jsem se probudil. Ne jako pan vědátor, ale to jako to vajíčko. To vypadá, že mě našli. A ono to uteklo. Není tu něco ke zkoumání? Myslím, že toho moc zkoumat teďko nebudeš asi co. Hele, to je jak ve Třelce. Je to zamčené, dobře. Tohle je otevřený. Tady musíme nahoru. To je otevřený. Můžu tady něco zkoumat? Ne, můžu akorát zavřít dveře. To mi je k pérdu, pane hrábě. Tady taky nic, takže nahoru. Myslím, že ty si chceš zachránit kejhák v tuhle chvíli a nechceš nic zkoumat. Páka, co pak dělá páka? Dron. Dron je kámoš, nebo to není kámoš? Myslím, že dron asi... Seš kámoš, nebo nejseš kámoš? Jseš rozbitej mimo jiný, jo? Já mám klíč tady, koukám. Neumím líst, neumím skákat, jsem neschopný, bohužel. Nestřílí. On mě nesejme, jo, teda dron. To je fajn, tak jako, co teď? Já bych to rád odemknul, ale nevím kde. Počkej, to bych jako měl chytit toho drona nějak, jo? Nebo co? Pojď sem. Ne. Tak moment. Tam byly dole zavřený ty že jo, dveře. Tak moment. Moment jsem, jo, aha, já jsem si to zamknul i tady. Tak to není dobrý. Počkej, a teď když to... Můžu dolů, dron se vypnul. Tady se to zavřelo, to je jenom, jak se tady hejbe ten obraz, chápu. Tak počkat, teďko mě zajímá. S tím klíčem, co se tady dozvíme. Nevím, jestli byl chytrý stunt gun. Já mám bouchačku. Ale jenom omračující. No aspoň něco, můžu trefit toho drona. No tak, vylez nahoru. Můžu mít řiti. Do řiti. Tak, dron je... Au, spadl mi na hlavu, bohužel. Ale fajn, to je vončo. Naštěstí mi nic nemohl udělat. Tak krom toho, že na mě mohl spadnout, což udělal, ale jinak jakoby nestřílel naštěstí. Ukážeš to otlačit? Budeš muset. Já ty to taháš všechno k sobě vlastně. Další dron.
Já nemám, ale už to mělo... To jsem si pomohl. Já budu muset takhle vyto, jo? Vypnout všechny, nebo spíš odřetízkovat všechny. Všechny oba dva. Tak, to jsem dělal vlastně, ani jsem nevěděl proč, ale teď už to víme. No vidíš. Slyším helikoptér. Akorát jsme přiběhli z druhé strany, ne? Pane foják! Už jsou tady fojáci. Pane foják! Máte to pod kontrolou? Aby mě zabijou, že jo? Ne? Jsme kámo? Můžu odletět, prosím? Ne, to je váš. Dobře, já jdu do svýho. Dron? Proč mě fotíte? Finální flashback sequence, aha. No tak to dává smysl, za toho pána už si nezahrajem. Ten pán skonal. Byl skonán. Oni ho tak jakože skonali. Tak, kudy kam teď? Teď se mi to otevřelo tady, co? Já půjdu ale jinam. Dobrý den. Tohle je dost podobný té části. Kde jsme? Počkej. Tady se to dá? Nedá. Co je zase tohle? A teď jsme ještě nebyli. Nuclear power plant. No a tam jen tak nepůjdem, to vypadá. Musíme umět toto otvírat. Dobře. Sem taky nemůžem. A tady je taky něco. Facilitka, nějaká ozbrojená manufaktura. Dobře, tudy teda nejdu, díky, že jste mi to tam ukázali, ale tady to je zamčený, takže jediný, kam můžu, je tady nahoru. Na kožena hned. Tak, vypadá to, že tady potřebujeme zvýšit trošičku hladinu vody. Tak jo. Vcuc. To zase prorostu. Nuclear power plant. My jsme se sem dostali, aniž my jsme jakože úplně chtěli. Vydátoři. Tak jo, jdu se napápnout. Vypadá to, že nás tady chtějí nacpat. Ať jsme k prasknutí. Co je tohle? Počkej, to se musí otestovat. Okay. Mám jeden nutek. Nemůžu tam. Můžu tam! Počkej, to strašně bolí. Bacha na větráčky, já jsem tam chtěl hodit frajera. No tak dobře, no. Tak to jsme si moc biomasy nenazbírali, když jsem o ní hned přišel. Bacha, tam je taky turbína. Ale já ji potřebuju, tu biomasu. Jo, já to můžu vyrazit zevnitř. Takhle. Kápu. Špunt. No heleho. Tady musíme odejít. Tebe nepotřebuju zabíjet, musím... Asi si je budu šetřit, ty lidičky. Teda když s tím nebudu potřebovat, tak... Nežer to! Já jsem to chtěl vyhodit nahoru a... sejmout ho kolegou. Jak to funguje teda to kvéčko? Vůbec to není divný, že tady visí noha. Jak ho sejmu, pána? Já jsem mu to nějak povedlo, ale... Nějak to jde, ale... Nevím přesně jak. Tak, co tady?
Jo, teď to můžem pěkně prorážet. A chodit dál. No, takový špunty. A bacha na ty turbíny, na tyhle ty jsou fakt nebezpečné. Tak, teď se dostáváme někam zase, nebo se dostáváme do starých míst. Tady jsme byli, co? Tady neprojdu, tady to, by to chtělo zaplavit. Dobrý, to nevím, jestli jsem si tady nějak extra pomohl, ale ne, je to tam. Dobře, tady můžeme odložit biomasu, tady to stejně nevyto. Z téhle strany to nevyhozíme. Tak to pak jo, takže my už jakoby moc schopností mít nebudem asi, co? Takže tudy nahoru. Počkej, počkej, tudy jsem přišel. A tady tudy, když odejdu... Já tady jsem nebyl. Tady jsem byl, tady jsem byl. A vy jste mě viděli tolikrát stejně, že to je asi jedno. Jdem dál. Jo, tady to je zavřený, ale tady jsme nebyli. Moment. Moment, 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 moment. Já se sem nedostanu. Teď jsem tu byl ze spoda, že jo? Nebo ne? Počkej, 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 já potřebuju. Tohle nevyrazím, tady si to můžu. Ne, nemám koho ovládat, tohle jsem chtěl shifta. A nic. Tam se nedostanu, tam taky ne. Tady se ale dostanu někam, ne? To je daleko. Já tady potřebuju flusnout, cháp. A počkej, ale tohle neprorazím. Tady to je rozblbý. Tak počkej, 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 počkej. Čo, už víme, už víme. Potřebuju odložit biomasu. Tady někde to šlo. A tady můžeme jít dál. Flus. Perfekto. Jo, ono nám to zavřelo tady, ale. Dobře, dobře, já se s tím nějak vypořádám. Tady to vypadá, že na vás dolů ještě nemůžu. Tak, teď jsme tady. Tady by bylo dobrý se dostat jako velký, protože bych si to tady mohl prorazit a bylo by to fajn. To mi nepomůže momentálně. Střílejte na všechno, co se hejbe. Au! Již mejde jeden. Jen počkej. Teď jsem velký tačka a ty seš mrtvej. Ale vydrž, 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 já tě. Já si půjdu něco vyřešit kousek zpátky asi nejdřív. Jo, nepůjdu, ono to je jednosměrný. Tak víš co? Tak víš co? Poslouchej mé příkazy. Jo, takhle. Čau, pánové. Ničeho se nebojte! Budete to mít rychlý. Bude to rychlý, přísahám. No, já jsem si tady udělal sejvando, to by asi bylo dobrý. Teď se tady můžu potloukat sám! Jo, to jenom projdu sem dolů, chápu, jdeme dál. No dobrý. Já si tady tak nějak jakože procucnu. Momentum. Něco mě napadlo. Toho jednoho zabijou nahned, ale... Ježíš, ne, v pohodě, nic mi není. Nic mi není, nic mi není. Mám taky ne, co? Pašta.
To je... Jo, počkej, tady už jsem byl, ale v pohodě. Jo, tohle to není mříž. Jo, ale já se potřebuji dostat sem dolů. Jo, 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 jo. Sem! Přesně sem! Tak, protože tady si potřebuji zničit tohle, abych se dostal sem. Mhm. Což, jo, já se tady nemůžu furt otevřít. V pohodě? Moje biomasa! Jak se vede moje biomaso? Počkej, můžu tě sebrat? Můžu a já si doplním životy takhle. Chytrý. Tak. Počkej, počkej, počkej. Já tu biomasu zase potřebuji zpátky. Protože teď můžeme otevřít... Nazdár, dolů pojď. Můžeme otevřít tohle. Co tady machruješ? Tak. Teď můžem sem. A tady si dáme další vtucando. Zdravíčko. Vypitej čaj. Ještě další dvě. Tak, jo, to je voda. To je pecka. Pájet se vsáknu všude. Tak, můžem nahoru. Ježiš, nechci plamenomet. To je špatný, já jsem tudy nechtěl teď vylíst. Šmejdi, ty vado. Hele, hoříte. A tonete. Ježiš, proč to prolejzáš hned? Teď schořím, protože prostě proto. Dobrý, aspoň, že mě to nenechalo zabít. Kašlu na tebe, ty plamenometáku. Jen počkej. Počkej, já si tě jednou ovládnu. Ha, ha, ha. OK, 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 co teď? Tady můžeme brouzdat. Nevím, jestli jsem chtěl jít zrovna spodem. Asi ne. Takže tudy. Tudy. No to se nepovedlo vůbec. Jsem ho tam nějak jakože nečekal, pána. Vůbec. Vůbec, jako vůbec. Já tady stejně potřebuji být malej. To jako je dobrý, ale... Šmejde. Tak. A výborně. Přečerpávačka. Tak, tady se to zvedne, ne, ta voda? Nezvedne? To nevadí, to je jedno. Co je tady? Já se můžu, musím pak vrátit, ale... Jasně, tady bych si mohl otevřít. Tohle to musíme dolů nejdřív, teda nahoru. No hezký, zajímavý to tady je. Ty kola, ty kola, ty kola, ty kola. Počkej, tudy ne, teďko musím spodem, ale... Spodem se procucnout, ale to mi nevíde, počkej. Já tady neprojdu. To je mi ale záhada. Počkej, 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 co tady udělám? To se zavře a zaplní. Moment, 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 moment. Já to potřebuju ale tady zaplavit. To mi moc tady nepomůže. Vlez tam, sakra! Jsi tak hloupá, potvůrko? No, to šlo předtím, tak já se říkám. Tady my s tím nic neuděláme. Dobře, blbý.
No, to mi je jasný, že nahoru. Ale... já se odsaď nedostanu, přece. Já jsem si tady měl... Počkej, ten voják by mi nepomohl. Pomohl. Ten voják by mi právě pomohl. Já potřebuji být dole. Počkej! Mrtvola. Mrtvolka. No to víš, že jo. To je moc daleko, to prčic, musím si ho přitáhnout blíž. Ještě, že se tyhle ty pánové nedají sežrat, už vidím ten důvod. Ne, takhle ho. Dolu s ním. Tak. Mohl si teda, nevím, proč ho chceš vždycky sežrat, ale... trošku opatrně by to taky šlo, že jo? Tak. Mám toho pána a jdeme, jdeme, ne, vstávej. A pojď, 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 hop, dva, tři, raz, dva, tři, hop, dva, tři, raz, dva, tři, te. No, vidíš, jak jsem to vyřešil. To je přesně ono. Teď se dostaneme dál. Pa. Šup hore. Tak. Nabijeme biomasy. Ještě jeden. A máme otvor do otvor. Do okořán otvorený. Co to, toto? Počkej, tady to nejde, že jo? Zavřetý. Zavřený dveře. Pane. Tady... jak tohle to mám vypáclit tam, když tady ta trubka vede do... se... a nevyhodím nahoru. Takhle to funguje s těma bodáčkama teda. Mhm. Ježek. Šmejde. Dron. Dron je v tahu. Tak, a já jsem se dostal na tuhle stranu. OK, počkej. Ty žiješ? No to je dobrý. Máš zbraň? Máš? Super. No, jaký to bylo? Tohle nevypnu asi, co? Ale to nevadí, protože já se sem... cucnu. A tady jediný, kam můžeme jít, je sem dolů. Mohl jsem se najíst. Co ty? Dáš mi sílu? Že se budu moc... že tohle budu moc vytahovat? Ježiši, mi můžeme být ještě větší. Harpano... Ježiši Krista! No, tak to bude srandy kopec teďko ještě. Jo, počkej, já to ale teďkon... já jo, počkej. No, ale já potřebuju se zmenšit taky, že jo? Kde odložíme biomasu? Přesně tady, dobře. Teď tohle prorazit. A na tu moji otázku teda už je tady odpověď, že si tohle zase vezmu. Jsem strašná velká cokoliv věc. Vyrvu to a teď se dostanu sem. A sem chtěl. Sem chtěl asi. Jo, ale počkej, tady jsme teď byli. Jo, protože tady. No teď už snad umíme všechno, ne, ty jo. Jsme strašně brutálně velký. Pojď. Pane Bobot, vy nemůžete mít šanci teďko.
Ten bobot nemá šanci. Jakože vůbec. Chudák. Proč ses tam procuc? Já jsem tam ještě nechtěl. Musíme zabít i ty lidi. Necucávej se tam! No dobrý, ježiš, jak je to velký ty háďátka. Pane bože. Co jsem se to stal? Ježiši. Nechtěl bych se potkat. Nevsuceš do tohohle třeba? Ne? Pozor, radiace. Je, a my se vylepšíme radiací. On to sežral. Sežral jsem to. Co teď? Kam teď? Počkej. Jo, takhle. Já jsem chytrá potvora. Aha. To bouchne. Možná. Počkej, kam si utek? Chci tady něco? Počkej, já bych tady rád utek, že jo? Ale... Jo, já přijdu ze spoda. Už to vidím. Už to vidím. Musíme dolů, tam bude další jádro, který já spolknu. To víš, že jo? Dej mi jádro, tohle zapni. Tak. A teďko můžeme tady nahoru. Přesně. Koukej to zapnout a já půjdu sem a odejdu. Pojď, já jsem už na to blok. Breach the nuclear power plant. Ahoj. Ještě to nemám celý, ale to nevadí. Teď se teprve bude srandit. Ha! Jo, takhle, já se tam jenom dostanu takhle znova. Ach, hej, chápu. Kde jsou další kola teda? Tohle nemůžu. Já bych musel být nahoře, že jo? Mhm. Kam dál? Dál třeba sem? Nebo tady jsem byl? Ne, tady jsem nebyl. Tady jsem rozhodně nebyl. Tady rozhodně jsem nebyl. A tady Armored Warfare Facility. Tady v té továrně. Bo facility je zařízení. Tak tady budeme pokračovat příště. Jako tahle velká koule, bůh ví čeho, a nejenom koule. No, je to hustý. Takže díky za zhlédnutí, čus bus a čáko bágou příštích videí.